Přeji vám dobré dopoledne z Týna nad Vltavou. Ze Sokolovny, v níž se od člověka zaplať pán Bůh, nežádají pražádné tělocvičné úkony s výjimkou jediného, totiž pohodlného sedu ve zdejší lenošce. Dáma, která do lenošky záhy usedne, mi usedla, věru nepřijde, ba řekl bych, že pokud jí co sedí, pak tedy charakteristika zcela opačná. Ostatně se o ní ví, že dokáže i kde koho usadit. Proto mi k ní zprvu jaksi nesedělo, že zatímco jiní v dětství snili o profesích povídce akčních a romantických, ona, už co drobná dívenka, úsedavě toužila státi se důchodkyní. Dámy a pánové, přichází internistka, psychoterapeutka, spisovatelka, veslařka a tanečnice, paní doktorka Kateřina Zeithamlová. Dobré dopoledne přeji. Dobrý den. To je fakt pravda, já jsem chtěla být důchodce. No co vás k tomu vedlo? Jako já bych taky rád byl, mě to tenkrát nenapadlo. Jo? Mě to napadá až teď, kdy se mi to neustále vzdaluje. Ano, já už jsem si zvykla, že se toho svého dětského snu asi nikdy nedočkám. No ale... moment, já jsem se někde dočet, že plánujete pobývat jaksi na tomto světě do 95. Teda... Já vždycky, když poslouchám tenhle ten pořad, tak mě fascinuje, co všechno vy se dozvíte o svých hostech. To je naprostá pravda, ale to je jenom proto, že moje babička se dožila 95, ale já si říkám, že možná, kdybych se dožila stovky, takže se možná dočkám i toho svého vysněného povolání. No, já myslím, že jo, tak po stovce už by to možná šlo. By mohlo jít, no. Ne, to bylo tím, že já jsem vyrůstala u svých prarodičů, jako tedy velká většina mých spolužáků. No a tam to bylo úžasný, protože oni měli pravidelný režim a vždycky dědeček jednou za měsíc chodil na poštu a já jsem se ptala proč a on říkal, že mu chodí peníze. A v porovnání s hektickým životním stylem mých rodičů, kteří prostě chodili ráno v 7 do práce, tak mně to přišlo jako úžasný nápad. Jakože rodiče neumějí žít. Nevybrali si správné povolání. Právě dědeček říkal, že je penzista, že za první republiky by se tomu říkalo rentiér, ale že to bylo úplně o něčem jiném. A když jsem se ptala, co znamená penzista, tak říkal důchodce. No já, jak jste zmínila tu poštu, tak já samozřejmě mám také trošku jako posunuté zážitky se svými prarodiči, protože ti chodili na poštu vždycky se zelenou složenkou a chodili tam posílat svůj příspěvek do společnosti Přátel Žehu. Takže já od té doby, co jsem viděl zelenou složenku, já jsem si dlouho myslel, že všechny složenky souvisí se smrtí a myslím, že jsem docela měl pravdu. Já bych taky řekla, je to taková malá smrt. Můj dědeček jim říkal potvory zelený. A zajímavé bylo, že oni po revoluci začali vyrábět potvory růžový, potvory červený a potom ještě potvory s modrým pruhem. To jsou asi největší potvory. No to je indekorum. Přesně tak. No ale abychom nezacházeli do morbidit, já taky vím, že vám váš dědeček dal dobrou radu a vy jste se nakonec podle ní zařídila. A rada zněla, buď chytrá, hloupých je dost. To je pravda. A pak mi ještě dal další dobrou radu, vem si sirotka, nebudeš mít tchýni. Jo. Jako, pane doktore, já doufám, že chápete,
že opravdu člověk toužil být penzistou. No samozřejmě, protože tohle jsou platné moudrosti. Tak, jo? Tak. Je to pravda, jako když takhle o tom mluvíme, já si taky vybavuju, že vy, když jste někde hovořila jaksi o tom, jak se nynější společnost dívá na staré lidi a jak na dětičky, takže došlo, prostě jste zjistila, že došlo k posunu velice výraznému, že dříve bylo zvykem jako vážiti si starců a stařen pro jejich moudrost a taky vzácnost. Jo? Bylo jich málo. Bylo jich málo, kdežto z pratku bylo nepočítaně, že jo? Jako malých myší a takže nebyli jaksi chováni v úctě a teď se to nějak obrátilo. Jo. Ano, ano. Tohleto já když říkám těm ženám, co chodí, je jim 35+ a zvažují, že by jako měli to první dítě, tak já jim vždycky říkám, že jako samice druhu člověk má programováno 15 potomků zhruba za svůj tedy generický věk. A že potom, jako opravdu, vy jste to nazval spratci, nebudu říkat, jak tomu říkal můj dědeček, nebo řeknu, říkal tomu PZK, ale já nevím, jestli mám vysvětlit, co to je parchanti. No, prostě, no to nemusíte. To nebudu říkat, je dopoledne, ale prostě takhle. No a zajímavé na tom je, vy jste měl vlastně dva dědečky a dvě babičky, ale dnešní PZK mají klidně 4, že jo? A to potom samozřejmě... Ale to je další důkaz, mimochodem, jak se těch starých je hodně, že jo? I babiček právě přibývá, dědečku přibývá. Na to je důkaz toho, že vlastně to je životaschopný druh, jo? Že mají ekologickou výhodu, protože starší se množí, kdežto mladých je čím dál tím míň, jo? Víte, ono jako co je to starý? Když si vezmete, tak my jsme v tom nejlepším věku. Já bych to nazvala střední věk. Vzhledem k tomu, že teda ještě dávno máme do důchodu, jako hodně mnoho let, tak my jsme v tom středním produktivním věku, v tom nejlepším věku. My už máme tu dobu učení za sebou, ještě dávno nebudeme mít vnoučata, teda já určitě dávno ještě nebudu mít vnoučata. Já už mám 3. No. Aha. Ale to je tím, že synek je čiperný. Jo, jo, jo. No tak on zase, jako pochvalte ho a poděkujte mu i za mě, protože on přece jenom vytváří ty občany, kteří teda možná na ten důchod jednou mi budou vydělávat. Pokud no. My nebudeme vydělávat na jejich sociální dávky tady. Teď jste mě vysloveně vyděsil. Prosím vás, nepochvalte ho. Já myslím, že to bude dobrý všecko. Ale teď já bych rád zavolal ještě dalšího hosta. No, jeho se ptát, čím, že chtěl být v útlém věku, asi nebudeme, protože on v útlém věku dosud je. Jo, a vzdor tedy nízkému počtu let ovšem dosáhl již mnohých výšin, co by zpěvák, skladatel a textař. Jo, a nad to je očividně obdařen nejen talentem hudebním, nýbrž i smyslem pro humor, což se nám bude hodit. No a vás, paní doktorko, jistě potěší, že řečený host zpívá o věcech natolik inspirativních, jako je třeba prázdná lednička nebo taneční hodiny. Přichází písničkář Michal Horák. Dobrý den. My jsme se viděli loni, že jo, ve Svitavách. Jo, jo. Jo, to vám bylo tedy o rok míň. Jo. A tak bych se rád zeptal, kolik je vám letos. No, je mi teda zase o rok víc. A je mi 17 teďka. Mě by zajímalo, kde máte nějakého rodiče. Tak můžu vám je přesně ukázat. Ale netvářej se, že bych chtěl být viděni teďka v sále. Takže mám je tady v sále, protože jakožto nezletilý ještě nejsem držitelem
řidičského průkazu. A ono jet na mopedu. Takže jsem rád, že takhle mě vozej, no, já bych bez nich asi neurazil ani krok se svojí muzikantskou výbavou tady. Co tady máte sebou všecko? No, abych vykompenzoval kapelu, tak jsem se snažil sebou vzít co nejvíc nástrojů, který aspoň trochu ovládám, a to je teda kytara, piano, a uvidíme, jestli dojde i na heligonku po Pradědovi, ale uvidíme. No. To já doufám, že dojde, protože heligonka, já jsem si prohlédl a vypadá opravdu úžasně. Tam ale máte nějaký stupátka ještě, co to je? Tamhle takový to kovový, já na to celou dobu koukám. To je držátko na tu heligonku, nebo co to je? Ne, to stupa, to jsou foukací harmoniky. Pane doktore... A ty mladý si foukají, no. Ale všim jste si, že ty nemenoval, jo? No, nemenoval. Já jsem měl zmínit, oni vypadají jak takový, jak to říct, extravagantní rovnátka, ale má to svůj účel, no. Ano. Co nám zaspíváte? Napadlo mě tak jako tematicky, že bych zahrál píseň, který mě přivedla vlastně ta nemilá událost jednoho dne, když jsem se vrátil domů vyčerpaný. Určitě jste to všichni aspoň jednou zažili. A... každej den. No, tak už tušíte. Já teda mám za úkol říkat, že se to stalo jenom jednou, což je samozřejmě pravda. Jsou tu rodiče. Ano. A to vlastně, když se vrátíte domů, jediný, co si přejete, je, abyste mohli ukojit svůj žal ze školy, třeba jako já občas, nějakým kvalitním jídlem. A místo toho stanete v tváři nejlépe tvář. Ovocem a zeleninou. No, prázdná lednice je prostě pakárna, takže... Já se na to moc těším, protože pokud mladík si stěžuje na prázdnou lednici, tak rodiče, prosím vás, naučte ho vařit. Tak já teda tady využiju to stupátko. Nelibosti mojí se to stává, když vysílen se domů doplazí. Celý den mě honí velká žrava a já chvěju se, až dveře lednice rozrazím. I bundu sundávám si stěží, překračuju tužeb hranice, a ačkoliv vzduch na mě dýchl svěží, naskyt se mi strašný pohled do prázdné lednice. Ach, proč pak mi to dneska děláš? Má krásko mrazivá, proč mému žaludku klid nedáš? Proč ani mrazák kus pici tu neskrývá? Ani špajs mi nevykouzlil úsměv na líci. Po sušenkách je to dlouho, pusto a klid. Zoufale se plazím bytem zpět k lednici a marně prosím, abych něco nepřehlíd. Vzadu suketa obézní, symbol mé smrtelné smůly. Blbě mi je z hladu a blbě mi je z ní.
a vedle kedlu podulí, tulí se k cibuli. Tak vy jste se bavila, evidentně. Já jsem se bavila, ale mě napadalo, prosím vás, kdo vás inspiroval? Protože mě napad Bulat Okudžava nebo Vysocký. Je to naprosto neuvěřitelné vzhledem k vašemu věku. Za prvé ten text mi přišel strašně svižnej. Za druhý ten rytmus byl naprosto úžasný. Krásně hrajete. Od kolika let jste hrál na kytaru a na ty schůdky? No tak... Je fascinující, že paní doktorka tady myslí na umění, kdežto my ostatní jsme mysleli na žrádlo. Ne, tak sorry, jako z hlediska žrádla, co já vím, tak jste tam měl cuketu, cibuli, kedlubnu, co ještě? Pizzu neměl, ne, ta jo, v mrazáku nebyla. Jo, takhle, no, ta tam jako nebyla, no cuketa, právě. Cuketa, cibule, akorát tam neměl volej a neměl tam nic bílkovinného, takže opravdu by se nenajedl. Takže... Ono možná v tom hledáme přílišnou hloubku, já si myslím, že... Pan doktor hledá. Mě zajímá opravdu, od kolika let hrajete na tyhle nástroje? No, asi od první třídy hraju na klavír. Od třetí třídy jsem si vlastně zhruba od těch 9 let jsem si k tomu přidal kytaru. To vím, že se mi tenkrát do toho vůbec jako nechtělo. No, mimochodem na ten klavír, jak jsem se dočetl, jste chodil k jeptišce. Je tomu tak? No, jo. Jo? Já jsem vlastně chodil na školu, kde měli asi 3 jeptišky, který normálně učili. A tahle ta jak ona se jmenovala, Helenka, sestřička Helenka, jsme jí říkali, tak mně se líbilo, jak hrála na klavír a tak, tak jsem se vlastně jednou tak zeptal, jestli by třeba mě nechtěla učit a já jsem se až teďka zpětně dozvěděl, že vlastně jsem se tam přihlásil sám, že rodiče o tom jako vůbec nevěděli. Předpokládám, že jste tyhle kurzy financoval penězi, které jste doma dostával na obědy ve školní jídelně. No, já jsem to hlavně nefinancoval. O to je to zvláštnější. Jakože... No vlastně, když to byla jeptiška, tý jde vždycky říct pán Bůh zaplať. No, já zrovna jsem chtěla říct, že to byl v podstatě boží dar, že jo? Když pán Bůh nadělil talent, no tak dodal ještě jeptišku, která prostě učí zdarma. No, asi jo, takhle jsem se nad tím teda nezamýšlel, ale... Asi to brala jako určitý druh pokání ty hodiny se mnou. Ale jsem za ní rád, myslím, že mi dala dobrý základy. Já jsem pak chodil vlastně jako do Lidušky, už na normální seriózní hodiny, o kterých teda věděli i rodiče, který mě zaplatili. A to bylo už na kytaru potom? Nebo? Ne, na kytaru to jsem chodil, no takhle, můj otec... Totiž začal dělat starostu u nás ve vesnici. Už se bojím. Ne, to jako není nic. No. A vlastně tam na obecním úřadě se seznámil s Tomášem Košťálem, tak se jmenoval ten učitel na kytaru, který tam měl vlastně pronajatou tu zasedací místnost, kde učil děti z Vysoký, to je ta vesnice naše. Jo. A to je hezký, že jsou tam všichni z Vysoký, že? No a mě tenkrát taťka asi... To jsou ty vaše poznámky, kvůli kterýmu já tu Lenošku tak ráda poslouchám. Jo, všimli jste si, z Vysoký, z toho jsem Jelen. Já jsem z něj úplně paf. To je nádhera. Pokračujte, takže děti z Vysoký... No prostě jsem se tam začal učit na kytaru u něj. No. Já už jsem se zděsil, jako, že to bylo tak jako když jste říkal, že
tatínek dělal starostu, takže že vás nutil, jak si, abyste se učil na buben, abyste mohl jako hlásat bubnovat novinky. Bubnovat při popravách. To jsme zatím nezavedli, ale teda pravda je, že znělku, jo, to jsem do rozhlasu nahrál právě s tím mým učitelem ještě. Takže vlastně tím způsobem, jo, a pak jsem udělal ještě fanfáry na vítání občánků. Jo. Fanfáry, na jo. Co? No na jste kytaru většinou jsem musel, no. Většinou jsem tam jenom zabrnkal 2-3 akordy, vždycky po vyhlášení jménu toho narozeného mimina, co tam přišlo, někdy se, nebo ne teda samo ještě, bylo tam přineseno. Občas, no, nebyla tam úplně dobrá atmoška na koncert. Prosím vás, kolik vám to bylo, když jste takhle hrál fanfáry novorozenců? Mimochodem, před rokem. Já už jsem měl podezření, že jste se vítal sám. No, tak většinou na ten potlesk jsem pak už nečekal. Novorozenci blbě tleskají. No, to jednak a občas se i poblili. Já jenom... Což jsem si teda nebral osobně, ale... Já jenom jsem si tak představila, když já jsem se svými dětmi byla na vítání těch občánků, ono, když toho novorozence držíte, nebo toho kojence, tak on netleská a vy taky jako nemůžete, jo, chápete? Držím, netleskám, takže no, to byste takže... se načekal možná na potlesk. No, ono možná lepší, že ten, co držel, netleská, protože o to míň občánku by možná bylo. No, já se vrátím, jako vás tady trápíme, takhle se omlouvám. Vrátíme se k té lednici a k jejímu obsahu. Cuketa, kedlubna, cuketa, cibule, kedlubna. Pokud si dobře pamatuju. No, tak to... Ale prosím vás, co jste nakonec teda jedl? No, jak se tak znám, tak jsem šel asi do Špajsky a Dolní přihrádce, tam jsou špagety, takže jsem to zakončil na klasickým studentským jídlu a špagety s kečupem, ale to je věc, no, není to tak. Úplně gurmánský, vím o tom, ale... Ne, hodnocení, Michale... byť jste z vysoké, bude nízké. Ne, oba se mýlíte, já jsem tady seděla a bála jsem se, že řekne, že dojet ty sušenky, případně, že si dal čínskou polívku. Takže pokud jste si uvařil těstoviny a nakapal na ně kečup, možná ještě nastrouhal sýr, tak já myslím, že jste absolutně úžasný. Mohl jste si k tomu dát tu cuketu a dát si na to nějakou cibuli? Možná byste se zamiloval, jako. Ale zahraje nám ještě prima. Na klávesi. No. Jo. Vypadá to, že jo. No. Co to můžu, bude? No. Když už jsme tady tak zmínili tu vysokou a... No. No, mě tak tatíka, napadá, kdybyste tak... zahrál něco, co by se paní doktorce za stolik nelíbilo, abychom se mohli bavit i o jiných věcech, jo? No, uvidím, ale co bych k téhle písni řekl, jak už jsem zmínil, tak můj otec dělá starostu. Slyšeli jsme. No a mě to zkrátka nedalo a musel jsem o tom taky napsat píseň, protože ta píseň je vlastně složená z případů, který se doopravdy staly. A tohleto, co tatík denně zažívá, se podle mě jen tak někde nestane. Obzvlášť ve Vysoký teda. A tatínek už jí slyšel, tu píseň? Jo, taťka už jí slyšel.
tati, to je pro tebe. No a abych zdůraznil diskrétnost celé této situace, nazval jsem jméno svého otce jménem úplně jiným. Noc je ještě bledá a už rozespalé hovor zvedá koudelka. Franta s Karlem se pod lesem porvali, tak přijeďte sem, koudelka. Koudelka unaveně dosnídá a jde vstříc nelehké své profesi. Pracovní úbor sako vezme si, jen nepropadat depresi, to každé ráno vždy řekne si, koudelka. Starosta, koudelka. Sotva vchází v úřad, tak už řeší únos pěti kuřat, koudelka. V noci někdo poblel chodník, zjistěte, kdo byl ten zbojník, koudelka. Vidí na klidu mizí do dály, u jezere ucpaly se kanály. K tomu se dva sousedi zhádali, že jednomu prase smrdí úředně, ať to potvrdí, koudelka. Starosta, koudelka. S tím prasetem se opravdu stalo. Noc je ještě bledá a už rozespalé hovor zvedá koudelka. Traktorem jsem srazil kance, tak si přijeď pro kus žvance, koudelka. Vidí na klidu mizí do dály, fotbalisti na okrese prohráli. Tomu od divišů volali, že v omáčkový smrděj kytky před očima, už mám žitky, koudelka. Starosta, koudelka. Koudelka, dítě vám teď nepohlídám, koudelka, se Zemanem se nevídám, koudelka, krtka radím zlikvidovat, koudelka, koudelka, už nebudu kandidovat, koudelka. Na dvojce Českého rozhlasu posloucháte Lenošku, která je tentokrát na zvláště vysoké úrovni, neboť mými hosty jsou doktorka Kateřina Cajdhamlová a Michal Horák z Vysoké. Já ještě abych navázal na tu prázdnou ledničku, to taky znamenalo, že já se k tomu musím vrátit, že tedy, jak si Michal asi se nenajet ve školní jídelně. Jo? Vy jste chodívala do školní jídelny? Tak tohle byl u nás doma docela průšvih, protože já jsem vždycky doma říkala, proč neděláte tu hrachovou kaši, jako ji dělají ve školní jídelně. To je pochvala. Nebo jsem říkala, prosím vás, udělejte mi tu polívku s těma drožďovejma knedlíčkama, jako dělají ve školní jídelně. A nebo jsem říkala, helejte se, ty knedlíky, takový ty s jahodama, z té školní jídelny, jako ty mě chutnají víc než doma. A maminka vždycky říkala, no ale víš co, tam je jedno vajíčko na 50 knedlíků. To prostě já jako doma neudělám. Já jsem říkala, ale já bych chtěla ty, jako mají v té školní jídelně. A co se týče UHO, tedy univerzální hnědou omáčku, tak to prostě táta jakoli báječně vařil, prostě on ji nedokázal tak jako ve školní jídelně. Jako fakt, já jsem prostě byla nadšený strávník. A vy víte, z čeho je UHO? Já jsem se domníval, že je to ropný produkt. Ne.
Ne, na to je přesná receptura, tuším z roku 1953, kdy byly školní jídelny zakládány. Jinak by na to byla spotřební daň. Tak. Myslím si, že je to něco, co se předává z generace kuchařů na generaci. A to, co mi tam nechutnalo, a to já jsem fakt nejedla ani ve školní jídelně, to bylo vařený hovězí. A když bylo hovězí z mrkví, tak to jsem nejedla a potom jsem neměla ráda kolínka. Ale za to jsem milovala buchtičky se šodo a musím říct, že teda, když jsem se pokusila někdy doma udělat takový buchtičky a takový šodo, neměla jsem šanci. Takže jako ty lidi měli nějaký know-how, který se ztratilo, zdá se. Asi ono, když jste se zmínila o tom vařeném hovězí ze školní jídelny, tak to já jsem taky nejet, protože ono to nešlo. Já mám dojem, že prostě tady narážíme na taky jako nevyužitý zdroj inovací, jo, protože to byla materie tak nezdolná a nechápu, proč se z toho nedělají boty. Ale ono se tomu říkalo, že to je tvrdý jak podešev. Já se taky divím, že Baťa ještě jako nezískal ten recept. No tak... No, ono k tomu patřila to uho. A pak zbytek oběda se to kousalo. A v případě, že jsi chtěl jako dovolit více soust, tak jsi to prostě nedal za ten jeden oběd. Hele, ale všimněte si, že ta receptura z toho roku 1953 jako vydržela. Jo? To je no úžasný. Ale jak jste o tom teďka mluvila, tak koukám, že ty poměry se asi vážně trochu změnily, protože třeba teďka v pátek tak jsme měli svíčkovou. A my tam máme na výběr ze tří jídel a já mám tu svíčkovou rád, takže jsem si ji objednal. A nezažil jsem, že by prostě něco vážně jako se v týdelně vůbec jako nedalo. Jo? Ono se občas říká, to je zase hnusný, ale stejně to sníme, prostě protože se to dá. Ale tady celý náš stůl se shodl na tom, že ta omáčka prostě chutná po jaru. Jako jarní omáčka? No, i když je zima. To je přece úžasný, ne? No, jako bylo by možná, kdyby aspoň ten jar měl nějakou příchuť. Jablko zelené. Třeba, ale vážně to vypadalo, jak když oni ten velký hrnec, já si ho teda tak představuju, kde to míchají ty kuchařky tou velkou vařečkou, že prostě, že ho asi nevymyli, nebo respektive vymyli, ale ne od jaru. No ne, tak mohl to být záměr, že jo, taková ale... mýdlová omáčka, to je na pročištění organismu, ne, paní doktorko? Prosím vás, ale doktore, tam nám zapadla ta drobnost, že oni mají na výběr ze tří jídel. Prosím vás, vy jste měl nějaký výběr ve své školní jídelně? Ne, my jsme na výběr neměli. A jako my jsme neměli vůbec nic. Já jsem tomu vcelku rád, protože kdybych si představil, že si ještě mám vybírat. Jo, tak... Ale jako pozor, my jsme ještě navíc museli dojídat a museli jsme jako sníst polévku, hlavní jídlo a pokud byl desert, tak i ten. A paní družinářky, ty byly aspoň tři, fakt kontrolovali, že jste to dojedli. Na základce jsme to tak měli taky a když se konečně podařilo to někomu dojíst, tak přišla paní družinářka, řekla, dokáže si jedlík, sun tam ještě knedlík a hodila ti další porci. Ale to, co teda je výsledkem, je člověk, který nádherně hraje na kytaru, a je velmi krásný, takže já bych řekla, že to přitom mělo svůj vlastně efekt. Přitom je vlastně násilně krmenej. Že... No ale, hele, ono to něco do sebe mělo, protože jako tyhle ty lidi, co nedojídají, nám potom kazej, nám dvěma, ten obecný průměr toho vzhledu, že jo. Protože jsou hubený, vychrtlí, nejedi, nedojídají obědy. Ale tak ono to nedojídání, my jsme se tak jako shodli na takový teorii, že to má taky svoje... Protože vždycky v pátek bývá sekaná. My jsme ji taky mývali v pátek. To je takový týdenní souhrn, já. Je takzvané rezimé. Ale
To bývá i v hospodách, heleďte. Takže jako já bych si moc nevybírala. Vy máte na výběr ze 3 jídel. V pátek, doufám, není výjimka, takže jako tu sekanou jíst nemusíte, Michale. No, jenom teďka jsem si uvědomil, že ta svíčková, jak se vám o ní mluvil, že to vlastně byla sekaná svíčková. No jo, no tak to byla školácká chyba, abych to teda tak nazvala. Příště budete moudřejší, budete si vybírat radši tu cuketu s tou cibulí, že jo? Tak teď jste mě úplně rozvrátili tady, protože já jsem se chtěl taky dostat k vaší televizní kariéře. Jo? Já musím říct, že vy jste mě jaksi inspirovala. Velmi, když tenkrát, jak si v televizi byl pořad, který se jmenoval Jste to, co jíte, tak já, ačkoliv onu stanici, kde se to vysílalo, nesleduji většinou, protože já sleduji jenom jednu, ČT24, protože to je nejzábavnější. Ale kdykoliv nějak, jak si začne mi umdlévat pozornost, tak žena toho využije a přepne. A tak se stalo, že já najednou otevřu oči a na obrazovce jste byla vy a zrovna jste tam jako nabádala národ, ať čteme ty štítky. Složení, jo. A že se to oplatí, dokonce jste tučím říkala, že se vyplatí pořídit si lupu na to, aby... A kalkulačku, abyste jako spočítal, kolik... No. Tak já jsem, protože chodím do obchodu nerad a vždycky se tam nudím, protože jsem tam zavlečen, že jo, a tak jenom chodívám kolem těch regálů a tak si počítám, co nekoupím, abych si to potom sečet a zjistil, kolik jsem ušetřil. No a tak mě napadlo, že prostě vzpomněl jsem si jako na vaši radu a šel jsem k uzeninám, jo, že si počtu. A opravdu to stálo za to. To určitě, uzeniny jako, speciál. Bylo to naprosto úžasný, já to zkrátím, jako naprosto mě tam fascinovala jedna paštika. Jo? Já jsem si přečet ten sumář tam a naprosto jsem úžasl, protože mi bylo zřejmé, že jsem svědkem zázraku. Jo? A hned jsem chtěl dokonce jako informovat Vatikánskou komisi, že já jsem se tam dočetl, že... Ta paštika se stává ze 130% ingrediencí. Jo? To je zázrak, tohle, to je báječný. Tohle není, věřil jste tomu? No tohle není možný ani v kvantové fyzice a tam je možný opravdu lecos. Jo? A mně se tenkrát jako ozřejmila jedna stará záhada, protože my když jezdíme jako tady z Týna přes Blatnou a před Blatnou právě jedna taková informační cedule, na které se zvěstuje teda blízkost nějaké významné památky. Jo? A mě fascinovalo, když jsem tam uviděl nápis Kostel Paštiky. Jo? A já jsem... Prosím vás, říkal, kde? Tak to bude ona. Jo? Kde to je? To bude ona před Blatnou, je to. A právě jako chci kontaktovat Vatikán, aby konečně jako se doznala svatořečení, protože ale to je opravdový pozdě, zázrak. Ale evidentně protože paštika už má kostel, jak jste nám teď právě rozdělil. No jo, no ale takže není to ono. Ještě. Není to ono. Možná je teprve blahoslavena. Víte, ta frustrace, která se mě zmocnila po těch 10 letech vlastně toho nabádání, čtěte složení, kontrolujte složení, nechávejte výrobky s takovým podivným složením ležet, ta frustrace je hrozná, protože to složení se výrazně zhoršilo. Protože to zajímavé na tom je, že ten pořad zřejmě hlavně sledovali výrobci a ke svému velkému potěšení zjistili, že přestože my říkáme sledujte to složení, tak ti všichni účastníci rok po roce byli důkazem toho, že na složení nikdo prostě nekouká. Takže výrobci úplně zcela... Ve smyslu tedy obchodního prostředí prostě to složení kazej. Když zjistili, že se z toho složení nikdo nesložil, tak přitvrdili. Přitvrdili, ano, ubrali těch živin, zvýšili tu cenu, protože Čech kupuje to, co je drahé, protože to bude kvalitní a bylo.
No jo, ale možná je to tím, že myslí na vás. Jo? Kdo? No ti výrobci, že vám jako dohazujou pacienty. To je možný. Tak děkuji, milí výrobci, víc vepřových kůží do paštik. A já vím, že vy jste měla takovou jako prehistorii vlastně televizní, jak jsem se dočet. Ten dokonce jako, že jste vlastně seriálová herečka. De facto. Protože tadyhle ten jako ve Vosmi začínal na něco hrát. Já už chápu, proč jste nás pozval. Protože já ve 8 letech, pozor, jsem byla podruhé už, protože poprvé jsem na televizní obrazovce byla třeba ve 3,5 nebo 4 nebo něco tak, kdy pro Besip jsem přecházela s kočárkem, aby jako tam bylo jasný, že ty malí děti nemají přecházet tu silnici. Prostě malý dítě nebo 4 nebo 5 mi bylo, že maminka mi vždycky říkala, nebav se s těma cizíma lidma, jako nějaký cizí člověk, když něco ti řekne, pojď se mnou, holčičko, a něco jako udělej. Okamžitě řekni, že to řekneš mamince, běž domů, že jo? Takže já, když přišel cizí člověk s kamerou a řekl mi, holčičko, přejdi tady tu ulici s tím kočárkem, s tou panenkou, tak já s křikem běžela domů to říct mamince. Maminka se s tím pánem s kamerou ku podivu domluvila, takže jako prostě já jsem teda přecházela, ale jenom proto, že mi to řekla maminka, ne ten divnej pán s tou kamerou. No a teď jsem prostě 4x přecházela takhle tu ulici, že jo, tam zpátky, oni to nějak jako psi nahrávali, potom projelo auto a oni mě řekli, ať já jako ten kočárek položím a tu panenku jako položím na tu silnici. Já jsem nechápala, proč to mám Pepince jako dělat. No nicméně prostě maminka řekla, ano, udělej žánr, ne? Tak jsem položila kočárek, vyndala panenku, že jo? No a pak vám takhle jednou s maminkou koukáme na večerníček a předtím běžel pan Vajíčko, taková ta reklama, a běžel tam Besip a já prostě koukám a vidím, jak přecházím tu silnici, teď jede to auto a teď evidentně prostě mě přejelo a tam je ten kočárek s tou opuštěnou panenkou. Já jsem se otočila na maminku a říkám, hele, mě přejelo auto, jo. Takže jako to byla moje kariéra. Ve 8 letech já jsem byla v seriálu, ano, to byl seriál Chalupáři a já jsem tam přikládala do kamen v naší chalupě, což teda tam jsem poprvé pochopila, co to je být herečka. Protože to mi jako tatínek říkala, hele, u filmu se furt čeká na něco. Takže to bylo přesný. Nejdřív jsme čekali na to, až přijede pan kameraman, pak jsme jako teda 2x přiložili, tak to je špatný úhel, vem si něco jiného na sebe, protože já měla nějakou teplákovku, ta nebyla jako úplně in, takže jsem si vzala nějakou košili, znovu jsem přikládala, teď jsem se furt ptala, protože 8letý dítě, vy jste asi byl už chytrý 8letý dítě, ale za socialismu 8letý děti byly relativně blbý, takže já jsem se jako furt ptala, jestli to taky zapálí, že jo, protože jsem věřila těm médiím, že jako to ukazuje ten reálný život. A oni říkali, to zapalovat nemusíme, tam stačí, když jenom přiložíš a to bude vypadat jako, že to tam hoří. No, takže já opravdu jsem tam teda celý dopoledne, hele, přikládala, furt jsem tam přikládala. Pak jako oni to zas vyndali, že jo, jsem tam zase přikládala. Takže to byla moje kariéra. Můžu vám říct, že v těch 43 letech, jako když najdu, že já už věděla, že u filmu se čeká a že když mě náhodou přejedou, takže to je jenom jako v té televizi. No tak to je skvělá kvalifikace samozřejmě. Dokonale. No. Prýma, takže dáme si písničku? Teď něco, co by se hodilo přejetí v útlém věku? No dobře, tak já teda teďka, teda já jsem ji napsal asi před 10 dny, a to je jedna z těch písní, která prostě přišla úplně sama, bez jakýhokoliv nějaký hlubší příčiny. A co se tématu té písně týče, pojednává to vlastně o tragickém příběhu jednoho křečka. Ale doopravdy se to stalo, teda ne mně, ale mýmu křečkovi. A vyprávěl mi to vlastně kamarád.
berte to lehce s nadsázkou, je to mírně morbidní. To se bude líbit. No. Měl jsem hlídat Peti křečka, dala mi ho se slovy, ať u mě chvíli přečká, ale křečka uhlídat ti nelze jen tak lehce, obzvlášť když se vám moc nechce po pokoji, ať si běhá. Na kauč jsem si lehnul, zápětí se ani nehnul, tlačilo mě dozad kromě poštářů i co si, už se vidím tetu prosit, hej teto, já ho zabil, už se to nestane, jo, ten už asi nevstane, hej teto, nekřič na mě, já ho prostě neviděl, už do jsem se nastyděl, hej teto. Tak jsem kouknul, co mě tlačí, seděl jsem jenom na televizním ovladači, ale křečtí švitoření slyšet není, jenom zvláštní smraceli neodstopení, zase se mi dech zatajil, spečeného křečka bych před tetou neobhájil, a dřív než tam sebou seknu, měl bych asi vymyslet, jak teď je potom řeknu, hej teto, já ho zabil, už se to nestane, jo, ten už asi nevstane, hej teto, nekřič na mě, já ho prostě neviděl, už do jsem se nastyděl, hej teto. Hej teto, já ho fakt zabil, ten bídák sežral magnet, tak topení se přitavil, hej teto, co na to říci, můžeš si ho maximálně připlout na lednici, hej teto, já ho zabil, už se to nestane, jo, ten už asi nevstane, hej teto, nekřič na mě, já ho prostě neviděl, už do jsem se nastyděl, hej teto. Doktorko, čas běží a jedno nemohu opominout. Ví se o vás, že máte vysoké IQ, jo? Na hranici geniality, přímo 156, jak jsem se dověděl, to jako není číslo bod, že jo? Samozřejmě, no ale já, jako samozřejmě všichni si dovedeme představit takové ty výhody, které to přináší. To mi prosím vás jmenujte, no, já tak, neznám žádnou. Jako je to břitký intelekt, neznám skopnost žádnou. Úsudku, velmi odhad špatný. A tak to nemáte. Šílený, jo? Prosím vás, já nejprve s dovolením. No tak to bude i bez otázky. Já totiž jsem z vás chtěl vyrazit, jaké výhody. Nevýhody to patří, ne, protože sami. To člověka potěší. Ano, no. Takže prosím vás, zaprvé bych vás chtěla upozornit, že intelekt se dědí po matce. Jo? To je důležitý. Všichni tady, jak sedíte, tak jste zdědili svůj jako intelekt po matce. To mě jako otce uklidňuje. Ano, přesně tak. Takže intelekt se dědí po matce a když si představíte intelekt jako sklenici, jo, tak to IQ, čili ten analytický jediný měřitelný intelekt, je zhruba tohle. Ukazuju to tak 20 té sklenice. Jo. To je to měřitelný, nejvyšší je třeba 200. Jo. Jenomže nad tím máme emoční intelekt, to je zhruba 6000. Pak máme sociální intelekt, to je neměřitelný. To jsou právě ty šíleně úspěšní lidi, kteří se s každým zkamaráděj, dokážou lhát a tak. To my s tím IQ, jako tím analytickým, my nelžem, protože jako nám tam vyhodí to, že to jako nesedí a je to špatně. Čili analytický no, my, intelekt my, co je... nemáme paměť, taky nelžem, protože no, si nepamatujeme, co jsme komu nalhali. No. Ano, přesně tak. A my tu paměť máme. Další blbost teda toho IQ je, že ty lidi, co jsou chytrý, tak jako oni se nudějí.
Jo, fakt se nuděj. To znamená, maminka mi zpívala Skákal pes přes oves, mě to nudilo. Tak ona mi začala Čechy krásné, Čechy mé, že jo. Pak mi hymnu zpívala, pak mi zpívala nějaký latinský písně, ty mě bavily. Pak mi četla Karkulku, to mě nudilo, tak mi četla Erbena. To mě zase děsilo, že jo. Teď jsem se ptala, co to znamená, když jako ta hlavička jde od tělíčka a tělíčko od hlavy a má ti takhle míchala polívku a říkala, no ten vodník prostě to dítě roztrh na půl, že jo, mu utrh hlavu. A teď já o tom, ona to řekla tak jako v klidu, mě byly 3 roky, ona si říkala, ona tomu nerozumí, že jo. A teď já jsem jako tak přemýšlela, jaký to je, když jako to utrhne tu hlavu a potom se maminka divila, že já jsem nechtěla jít do vody, jo. Jako prostě, ona to nechápala. No, takže jako já jsem přišla do té školky a tam mi řekl, jo, a tatínek byl výborný, on miloval písně, které mě bavily, on mi je zpíval, když maminka nebyla doma, aby to jako nevěděla. Jedna z oblíbených písní byla Jo, cuvočkář Danda, já nevím, jestli to znáte, bejvala s ním Švanda, ano. Když v hospodě seděl, žádnej nic nevěděl, že týhletý noci padne do vzlý moci Cimra Jurovskýho, jo. A teď to táta takhle zpíval, nebo mi zpíval samozřejmě to, takhle si to táhnu cestou z zapadáku, když tu náhle přítel ke mně hovoří, jo. A teď si představte, že jako přijde 4leté dítě nebo 3leté do školky a paní učitelka řekne, zaspívej nějakou písničku. Jo? A takže jako mě říkali bláznivá káča. Čili jako IQ vysoký, sice má výhody v tom, že si jako pamatujete vtipy, pamatujete si nějaký věci, které jste se naučili relativně rychle, jenomže když vy čtete jako ve volném čase o tu slovník naučný a pak si jdete jako do matematiky pro základní školy, tak vy tam najdete ten rozdíl. No ale přihlásit se a říct, ale paní učitelko, to takhle není, protože podle té teorie tamhle, já nevím, nějakého toho Lorence Konráda, to prostě je jinak, tak paní učitelka jako Mlč Bulvasová, to jsem ještě byla Bulvasová, Mlč Bulvasová, jako to bylo fakt trapný. Prostě můžu vám říct, že vyšší IQ má jenom nevýhody. Já neznám žádnou. To jste mě velice potěšila, ano. jakož ano. I mnohé rodiče, protože zaplať pán Bůh za tupé děti. No ne, to nejsou tupé děti, to jsou děti, které mají vysoký emoční intelekt a pamatujte si, ten má až 6000. Já jsem úplnej debil, co se emocí týče. A potom mají vysoký sociální intelekt, to znamená, že by v životě třeba nešli do televize, že jo, protože tam na ně každej kouká a každej ví, co oni tam říkali a každej jim říká, přijdete nám vyházet tu lednici? To je hrozný, ale je to tak, no fakt. Tak co se lednice týče, tak jako u Horáku už jste byla? Ne, nebyla, tam by prošli, jak by řekli účastnice televizního pořadu, no, protože já si pořád tam pamatuju, že tam byla Cuketa, Cibule a Kedlubna. No to tam úplně zbylo, v pořádku. Ale Odulá. Úžasný. No tak to jsme rádi teda. No tak dámy a pánové, s paní doktorkou Cajthamlovou jsme tentokrát došli daleko, sice ještě ne do důchodu, tedy, ale alespoň ke konci dnešní lenošky. Že to tady se mnou trpělivě ustála a občas mě ji usadila. Jí vřele děkuji. No a děkuji za vtip, zpěv i řeč Michalu Horákovi, který bude tak laskav a na závěr nám ještě zaspívá. Jo, no a s vámi, milí posluchači, se těším zase někdy na shledanou. Dostanu se i k té heligonce a k tématu té písně asi není moc co dodávat. Ta píseň se jmenuje Bulvární. Hled
teď ten titulek, že prej do pilulek zaspadla tahle osobnost. V kapse prej našli kapsle proti kašli, ona snad furt nemá dost. A zpráva dne věru pikantní, že Karel Gott je tohle instantní. Pozván Jarda Jágr byl na TV Šlágr, že prý výborné má nahrávky. A pozor, to je chmurné, Tom Klus na svém turné sám si vytleskával přídavky. Serióznost na prvním místě, však ani to nevíme jistě. Landa měl skandál z kalhot, prý mu plandal velký růžový kápesník. Náš zdroj nikdy nelže, a když někdy selže, tak to není chyba profesní. Vždyť co ty nevíš, to my víme, a co nevíme, to si zjistíme. Vždyť co ty nevíš, to my víme, a co nevíme, to vymyslíme.